Hezký úterní večer, sledujete Primu a právě začaly VIP zprávy. Jsem ráda, že se díváte. Zpěvák Miroš Birka má za sebou další novou zkušenost. Odehrál totiž turné společně se symfonickým orchestrem. Včerejším koncertem ve Státní opeře Podzemní šňůru ukončil. Díky nám si toto netradiční spojení můžete užít i vy. Britská skupina Košín je v Praze. Přesně za hodinu vystoupí v jednom klubu, kde představí své nové album Independence. Navíc jeden z členů skupiny Mark Davis se v Praze sešel s Darou Rollins. Ta mu předala desku, na které spolupracovali. Včera tě zabiju. To není výhruška, ale název nového představení, které mělo premiéru v Hudebním divadle Karlín. Na jevišti se objevily například Nela Boudová, Veronika Frajmanová, Miroslav Vladyka a nebo Filip Blažek. Ondřej Hládek neboli Xindl X má své videoklipy vždy propracované do posledního detailu. Nic nedělá na půl a do všeho jde naplno. Dnes vám exkluzivně jako první ukážeme jeho nový klip k singlu Nejlepší kuchař. A musíme říct, že má opravdu hvězdné obsazení. I dnes měl tady v Praze francouzský herec Pierre Richard nabitý program. Přesto si na naší reportérku Markétu Křivánkovou našel čas a odpověděl jí na několik zajímavých otázek. Rozhovor dotočili před několika málo minutami. Tímto velmi milým setkáním se dnes rozloučíme. Zítra tu bude moje kolegyně Laďka Něrgešová. My se uvidíme zase ve čtvrtek. A nezapomeňte, že ve 21.20 začínají soukromá dramata, tak se dívejte. Na viděnou.